Čus poslední, vítejte u dalšího videa a dneska to bude taková mořská challenge. Je to přesně voda sůl challenge, ale o to, že my si vlastně vezmeme vodu, do toho dáme sůl a pak to musíme vypít. Takže jdeme na to. Tady mám hrníček se solí a tady mám vodu. Tak. Už tam mám napuštěnou vodu, takže jdeme na to. A ještě si vezmu lžičku. Si trošik naberu lžičkou. Tak, tady mám, ukážu. Tam fakt mám. A dáme to do vody. Wow, to asi nebude moc dobré. Tak zamícháme. Vrátíme a jdeme na to. Takže jdeme na to. Foj. Foj. Tam. To je strašně drsný. Foj. Foj. To se nedá. To je tak strašně drsný. Takže tohle by bylo z dnešního naše. Jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, napište něco dobrého do komentářů a čau!